Dneska připravím lehce pikantní medová křidélka s opečeným bramborem. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy myslím na vaření. Kuřecí křidélka se dají připravit snad na tisíce způsobů a dneska vám ukážu recept, který mi chutná asi nejvíce. Jako první si dáme marinovat kuřecí křidélka. Očistíme je od peří a pokud tam je ten poslední díl kosti na těch kuřecích křidélek, tak ho uřízneme. Já tam poslední díl kosti nemám, už jsem to tak koupil v obchodě. Kuřecí křidélka předám do mísy a jdu připravit marinádu. Ta je hodně jednoduchá. Půlku lžičky soli, trochu pepře a 3 lžice medu. To je základ. Ještě musím uvést, že příprava kuřecích křidélek na medu zabere přibližně 1,5 hodiny, tedy nepočítám to celonoční marinování. A kolik porcí vařím, to je trošku těžší, protože záleží na tom, jak hodně si budete přidávat. Pro jedlíky vařím jenom 2 porce. Pokud tam budou i ženy nebo děti, tak to jsou 4 porce. Trošku mě to připomíná, když ty kuřátka jsem dělal poprvé a moje děti byly ještě menší, tak z kila masa jsme se najedli všichni 4. Teďka už to dělám ze 2 kg masa. Dále do marinády přidávám worcesterovou omáčku, olivový olej a sojovou omáčku. Dneska připravuju vynikající kuřecí křidélka na medu, která jsou lehce pikantní. Ještě do marinády dávám sladkou papriku, té dávám půlku lžice, trošku česneku propasírovaného a chili. Chili tam dávám malinko. Samozřejmě, když ho tam dáte hodně, tak ty kuřátka budou více pikantní. Takže opatrně. Pořádně to promíchám a dám to do ledničky. No a ptáte-li se, na jak dlouho, tak já říkám aspoň na 12 hodin. Aby do kuřecích křidélek se pořádně dostalo to koření. To znamená, že když ty kuřátka budete připravovat k obědu, tak marinádu musíte udělat den předtím večer. Samozřejmě pokud to tam necháte 1 den, tak to bude ještě lepší. A druhý den jídlo konečně už můžete dodělat. Ke kuřecím křidélkům se perfektně hodí pečené brambory. Takže pojďme na to. Brambory vařte ve šlubce a nevařte je úplně do měka. Řekněme 15 minut bude stačit. A zatím, co se mi vaří brambory, tak si připravím cibuli, kterou nakrájím na kolečka a vymažu si pekáč olejem rostlinným. Výborně, brambory už se uvařily a brambory oškrabu. Zapečené brambory jsou nejlepší z malinkých brambor, řekněme z takových oříšků. Já to mám dneska mix, protože ty brambory se ne pokaždý podaří koupit malinké, tak ty větší takhle rozkrojím. Brambory osolím a dám na ně lehce másla. A potom už to je jednoduché. Brambory v zapékací misce dám ještě na plech. A na ten samý plech na pečící papír vyskládám kuřátka, která jsou už po té celé noci krásně namarinovaná.
Kuřecí marinádu nevyhazujte, ta se nám bude ještě hodit. Marinádou při pečení budeme potírat kuřátka, aby se nám nepřipálila a abychom na kuřecích křidélkách vytvořili hezčí a větší krustičku. Tak jo, a jdeme péct. Kuřecí křidélka s bramborami dáme do trouby. Troubu máme rozpálenou zhruba tak na 150 až 160 stupňů. Na troubě mám nastavený horký vzduch s horním ohřevem a kuřecí křidélka s bramborem peču tak dlouho, dokud hezky nezezlátnou. Jen tak pro orientaci, ono stejně každá trouba trošku jinak peče, já jsem to dneska pek 1 hodinu. V průběhu pečení kuřátka potírám s bílou marinádou, k bramborům přidám cibulku a brambory obalím v rozpuštěném másle. Kuřecí křidélka potírejte zhruba každých 10 až 15 minut a pozor, 20 minut před koncem pečení ty kuřátka už nepotírejte tou marinádou, ale jenom tím výpekem z pekáče. To je z hygienických důvodů. A zatím, co se nám kuřata s bramborem pečou, tak si připravíme jednoduchý, za to vynikající okurkový salát. Salátovou okurku nemusíte loupat, stačí umýt a nastrouhat na hrubém struhadle. Salát ochutím pepřem, solí, cukrem a octem. Vodu do salátu přidávat nemusím, protože ta okurka pustí šťávu. Potom to už jenom zamíchám a salát nechám chviličku rozležet. Výborně, salát už mám připravený a jdu zkontrolovat kuřátka s bramborem. V průběhu pečení kuřátka hodně často kontrolujte, protože na nich je med a ten má tendenci se karamelizovat. To je ještě v pořádku, ale je tam strašně tenká hranice mezi karamelizováním a připalováním medu. To znamená pozor na to. Ono se vám taky ještě může stát, že na těch bramborách se vám neudělá tak rychle krustička jako na těch kuřátkách, proto ty brambory vám zvlášť i na pekáči a v případě potřeby ke konci pečení tu troubu dejte navíc, kuřátka vyndejte a ty brambory ještě nechte třeba na 10 minut z prutka dopíct. A po hodině pečení kuřata s bramborem vypadají takhle nádherně. Pro případné rejpaly upozorňuju, že ty kuřátka nejsou připálená. Takhle tmavě to prostě bere jenom kamera. A přátelé, co říct si na závěr, kuřecí křidélka miluju. Jsou lehce pikantní a chuť mají naprosto úžasnou. Tak jak jsem sliboval v úvodu tohoto videa. Přátelé, já vám přeju dobrou chuť a někdy jindy zase uvaření.